Jo, dobré. Windows barvy. Super. Hledám. Mám. Tak počkej, začne blikat modrá. A počkej, samohlásky, počkej, vydrž. Doprčic, kde to je? Jo, mám. Máš samohlásku, dobře. Ano. Čeplika? Modrá. Takže červenou? Červenou. Modrá, červená. Takže červenou a potom modrou. Teď je zelená. Takže červenou, modrou, žlutou. Červená. Červená, modrá. Co děláš? Co děláš? Červenou, modrou, žlutou. Pojď ještě jednou, tak oni jsou na záchodě. Ne. Jo.